Pots off, oh good. Pots off. Jedna z jeho nejoblíbenějších je určitě Kramarín. Momentálně nelečím. Tak to nevím. To už je hodně dlouho a to jsme se ještě nezdali. Lem. První motocykl 60 KTM. Malaguti. Ukazovák je? Prostřednickým ukazováčkem. A kdy? Ukazováčem prostřednickým. Guma. Ukazováčkem. A prostřednickým. Rameno vykloubený. Rameno. Vyhozený. Vyhozený rameno, pacovi. Karburátor. Ke stříkování paliva. No, pouští tam becí, tyjo, ale já nevím, jak bych to řekl. Myslím si, že něco z... Ne, nevím. Dobrý. Aby to bylo dělat dopředu. Tak benzín tam máte, že jo, do motoru. Nejlíp. Tak co nejlíp, byť? Jsem naladěnej, tak doufám, že vyhraju. Doufám, že vyhraje. A nepřijde o červenou tabu. Pokusím se vyhrát.